Ahoj, jmenuji se Adela Záčata. Točím svůj druhý videokop. Akorát, že ten první nešel na YouTube, takže to je vždycky první. A dneska vám ukážu, jak si zavázat botu. Koukejte pozorně. Máte botu. Kaničky a tu jednu dáte takhle na druhou a tou druhou právě tak jen provlíknete takhle tou jakoby dírou. A teď takhle utáhnete. Takhle uděláte, jo. Tou první, nebo to můžete jít druhá o té, to první takhle uděláte zobáček. Ale musí vykukovat. A tou druhou to takhle jednou odmotáte. A takhle do té džuzny, co vám to takhle provlíknete. Takhle a tak. A teď to uděláte, takhle provlíknete a takhle utáhnete. Takhle, jo? A zbyde vám stopy. A jenom když zatáhnete za tuhle, nebo za oboje, nebo za tuhle jenom, tak se vám to takhle krásně rozhodne. Moc jste to neviděli dobře, tak já vám to ještě ukážu prostě jednou. Takže máte botu, dvě kaničky, jednu takhle dáte přes druhou, tou druhou protáhnete, čekejte tou džuznou a takhle uděláte, takhle trhnete. Teď uděláte zobáček, takhle a tímhle, touhle džuznou tady máte, takhle, vlastně máte tu a uděláte taky takovýhle zobáček, ten tam proto a máte tam, koukejte, tady vám pak lejzá tohle, takhle si to nějak hezky srovnáte, tak. A takhle si to pak můžete, máte takovýhle divný, vidíte? Doufám, že jo, takhle. Tak si to těmadle můžete takhle nějak to a pak zase. A máte to takhle. A pokud vám tyhle kaničky vadí, tak tady, jak máte tohle, se tam nějak zase takhle. Počkejte tady. Tam se můžete zastrkat třeba. To je na vás. A rozvazuje se to takhle. Buď to tak. Počkejte, já to. Takže obouma buď to, nebo třeba pravou. A nebo může rozvázat i levou. Takhle. Takže vidíte, a když tam pak vám takhle zbyde ten uzol, tak takhle strčíte prst a takhle. A máte ji. Takže doufám, že se vám tohleto video líbilo, jsem taková koukala, vám se omlouvám, protože boty zavázat je dobrý, protože nejde na ty suchých sypy, to je divný. Lepší je tohle. Vázat. Chápete? Vázat. To je fakt důležité. Já se s vámi rozloučím po anglicku.